Vážení posluchači, srdečně vás zdravím. Evropská asociace logopedů stanovila 6. březen Evropským dnem logopedie. Je mi ctí, že při této příležitosti zde mohu promluvit. Heslem pro letošní Evropský den je utváření budoucnosti logopedie s využitím umělé inteligence. Logopedie je disciplína, která navazuje na velké množství příbuzných disciplín. Vysokoškolské studium obsahuje z části předměty z oblasti pedagogiky, psychologie, z velké části z oblasti medicíny, neurověd, práva a jiných. Spolupracuje ale i se zdánlivě vzdálenými disciplínami. Jednu takovou méně známou spolupráci s umělou inteligencí si dnes přiblížíme. Tak, dobrý den, děkuji doktorce Košťálové za úvod této přednášky. Jmenuji se Jiří Mekyska, jsem vedoucím výzkumu ve společnosti Psyche, kde se zabýváme vývojem inovativních řešení v oblasti klinické logopedie. Zároveň jsem vedoucím výzkumu v laboratoři analýzy onemocnění mozku na VUT v Brně. V rámci této přednášky bych vás v následujících minutách velmi rád seznámil s různými aplikacemi a využitím umělé inteligence v klinické logopedii. Počas této přednášky budu demonstrovat různé příklady tohoto využití právě v systému Phonafix, což je systém, který vyvíjíme v rámci společnosti Psyche, a tento systém slouží k diagnostice a terapii dysartrie, což je porucha motorické realizace řeči. Umělá inteligence má v oblasti klinické logopedie opravdu široké využití. Tady máme zmíněné některé aplikace. Je možné využít například k objektivnímu a velmi přesnému hodnocení poruch řeči. Může nám asistovat při návrhu individualizovaných terapeutických plánů. Může podporovat pacienty při samotné terapii. Také dokáže monitorovat pokrok samotného pacienta a může nám výrazně odbourat administrativu. Co se týče objektivního hodnocení. V dnešní době logoped vyšetřuje různými testy tak, že většinou instruuje pacienta k tomu, aby provedl nějakou úlohu a tuto úlohu následně hodnotí ve smyslu, že zadává různé skóry do papírových dotazníků a tyto dotazníky následně nějakým způsobem vyhodnocuje. V případě využití umělé inteligence to funguje tak, že logoped už počas těchto úkolů pacienty zaznamená jejich obličej, zaznamená jejich řeč. Umělá inteligence následně zpracuje tyto signály a poskytuje logopedovi informace o tom, například jestli je nějaká porucha přítomná nebo ne, jaký je stupeň této poruchy a tak dále. Umělá inteligence je v oblasti klinické logopedie velmi úzce spojená s digitálními řečovými biomarkery, což jsou v podstatě nějaké metriky, čísla získaná z nahrávky řeči, které objektivně kvantifikují proces tvorby řeči a hlasu. Přináší objektivní a přesné hodnocení poruch řeči, kvantifikují změny neslyšitelné lidským uchem, což je velká výhoda, a díky tomu, že nám velmi přesně kvantifikuje poruchy, tak můžeme také velmi přesně sledovat pokrok pacienta, případně například účinnost terapie v čase. My vlastně můžeme digitální řečové biomarkery rozdělit do dvou oblastí, na tzv. Akustické biomarkery a lingvistické. Co se týče těch digitálních akustických biomarkerů, tady můžeme tyto biomarkery ještě dále stratifikovat do těchto oblastí, jako je respirace, fonace, artikulace, prozodie. V případě respirace můžeme prostřednictvím digitálních řečových biomarkerů například velmi dobře popsat nedostatečnou expiraci při fonaci, poruchu řízení dechového cyklu během řeči. V případě fonace můžeme kvantifikovat mikroperturbace hlasu, zvýšenou šumovou složku hlasu, chrapot, dechovost nebo drsnost. V případě artikulace můžeme zaměřit pozornost na redukovaný rozsah pohybu jazyka a čelisti, na tzv. Centralizaci samohlásek. Můžeme prostřednictvím těchto digitálních biomarkerů popsat nestabilní nebo zpomalené artikulační sekvence při diadochokinezi, anebo obecně sníženou srozumitelnost řeči. Co se týče prozodie,
Tady můžeme například popsat sníženou variabilitu výšky hlasu, sníženou variabilitu hlasitosti, případně pokles intenzity řeči v čase. Nyní tedy vlastně demonstruji využití digitálních řečových biomarkerů na právě systému Phonafix. V tomto případě na takové jednoduché úloze, kde klinický logoped může hodnotit expiraci nebo prodlouženou fonaci samohlásky I. Tak, logoped nejdříve tedy zaznamená tento projev pacienta a následně na konci tohoto záznamu je vlastně ten projev nějakým způsobem vyhodnocen. Takže začneme tím samotným záznamem, to znamená, logoped si připraví smartphone, tablet, kde běží Phonafix a zapne nahrávání této prodloužené fonace. Takže nahrávání je dokončeno a následně právě proběhla analýza, kdy byla třeba vyhodnocena maximální doba fonace, případně nějaká kvalita hlasu. Tak, jedná se tedy o objektivní metriky, v případě té kvality hlasu se jedná opravdu o metriku, která nám je schopna tuto kvalitu hodnotit velmi detailně. Já už jsem tady vlastně zmínil to, že my můžeme digitální řečové biomarkery obecně stratifikovat na takzvané akustické a lingvistické. Co se týče těch lingvistických, kde řešíme jazykovou stránku jazyka, tady máme například ty, které bychom řadili do lexikální roviny. Můžeme prostřednictvím nich popsat například nízkou lexikální diverzitu a bohatost slovní zásoby, obtíže ve vybavování slov, opakování slov a tak dále. Co se týče té semantické roviny, opět můžeme například počítačem analyzovat to, jestli je projev vágní nebo jestli se v něm vyskytují málo specifické formulace. Můžeme popsat to, jestli je v projevu omezená tematická pestrost sdělení, případně nízká informační hodnota. A nakonec, co se týče těch syntaktických, můžeme popsat to, jestli je v projevu zjednodušená větná struktura, případně třeba kratší výpověď, to znamená obecně nějaká nižší komplexita a případně také třeba omezené používání vedlejších vět a hierarchického členění. Prakticky to v podstatě probíhá tak, že logoped zaznamená řeč, ta je následně zpracována, je převedena na text a následně tento text je zpracován algoritmy zpracování přirozeného jazyka. A prostřednictvím těchto algoritmů my vlastně extrahujeme tyto digitální lingvistické biomarkery. Samozřejmě v oblasti klinické logopedie to není jenom o řeči a o jazyku, je to také o faciokinezi. V následujících videích vám vlastně demonstruji to, co momentálně připravujeme v systému Phonafix. Bude se jednat o část objektivního hodnocení, kdy právě hodnotíme faciokinezi, konkrétně v oblasti čelisti, jazyka a brady. Ten model umělé inteligence je například schopen namapovat takovou šachovnici bodů na obličej a monitorovat tímto obličejové svalstvo. Takže to vypadá například nějak takto. Takže prostřednictvím těchto pointů, těchto bodů, my jsme schopni třeba monitorovat to, jestli se tváře pohybují symetricky, jestli rty se pohybují symetricky a tak dále. Také je možné využít speciální modely strojového učení umělé inteligence k tomu, abychom například monitorovali to, jaké svalstvo je zapojováno. Vypadá to nějak takto. Takže to je taková krátká ukázka.
Obecně tedy zase v oblasti faciokineze máme různé metriky, různé digitální biomarkery. Můžeme prostřednictvím těchto biomarkerů hodnotit například omezený pohyb obočí, sníženou pohyblivost tváři při mimice, omezený pohyb horního a dolního rtu, sníženou mobilitu koutku úst, zmenšenou amplitudu pohybu čelisti a tak dále a opět objektivně a velmi přesně. Tak, ve výsledku tedy umělá inteligence v kombinaci s digitálními řečovými biomarkery může poskytnout poměrně komplexní profil pacienta. Pokud bychom se bavili například o dysartrii, tak můžeme prostřednictvím těchto digitálních biomarkerů vlastně vygenerovat celý dysartrický profil a popsat vlastně tuto poruchu jak v oblasti rtu, čelisti, jazyka, tak v oblasti například srozumitelnosti, prozodie a artikulace. Doteď jsme se bavili převážně o diagnostice, ale vlastně na začátku této přednášky jsem zmínil to, že umělá inteligence má poměrně zajímavé uplatnění také v oblasti terapie. Pojďme se ale nyní podívat na to, jak vlastně nějaký návrh terapie, terapeutického plánu funguje dnes. Pokud se budeme bavit opět o dysartrii, tak v momentě, kdy máme vyšetřeného pacienta, máme vlastně jeho dysartrický profil, tak většinou následuje to, že logoped na základě tohoto profilu sestaví nějaký terapeutický plán, je to teda sada nějakých řečových úloh, k tomu připraví nějaké tištěné materiály, předá je vlastně pacientovi, vysvětlí mu, jak danou poruchu rehabilitovat a tento pacient s nějakou periodou navštěvuje logopeda a s logopedem při interakci s logopedem je tento plán nějakým způsobem dál upravován. Samozřejmě opět je tady nutná nějaká manuální intervence, kdy ten logoped musí strávit nějaký čas právě přípravou toho terapeutického plánu. Tady má opět velké uplatnění umělá inteligence. Budu to demonstrovat zase na systému Phonafix, kde nám pokročilé modely na základě dysartrického profilu pacienta, který vidíme tady na tom obrázku, dokáže právě navrhnout tuto sadu terapeutických cviků. Takže tady vidíme v aplikaci takový dashboard terapie, kde terapeut může vybírat různé cviky. Ale nyní také může kliknout právě na tlačítko navrhnout terapeutický plán a algoritmus sám se podíval na to, jak je dysartrický profil pacienta, kde má problémy a navrhl tuto skladbu. Toto už je část pacienta, pacient si stáhne takovou aplikaci, kde má jednoduchý kalendář, tady zahájí sérii nějakých úloh a následně ho systém automaticky prostřednictvím audiovizuálních materiálů provádí tím terapeutickým plánem. Takže to vypadá asi nějak takto. Tak, pokud bychom šli dál, tak vlastně umělá inteligence už jsme si ukázali, že může pomáhat při sestavení terapeutického plánu, ale ona vlastně může pomáhat i pacientovi samotnému při procvičování. Takže tady to máme vysvětlené na takovém jednoduchém obrázku. Pacient se může rozhodnout, že nějaký daný cvik se rozhodne procvičit s Phonafixem, rozhodne se ho procvičit s umělou inteligencí. Co to znamená? Pacient sám provádí danou úlohu, nahrává se kamerou, následně z této úlohy extrahujeme zase nějaké audiovizuální biomarkery a poskytujeme pacientovi zpětnou vazbu ve smyslu, že mu například řekneme v pořádku, tuto úlohu si udělal správně, případně tato úloha nebyla provedena správně, zkus třeba změnit tohleto. Zároveň, když už víme, jak se vlastně pacientovi daří, tak můžeme informovat i samotného logopeda. Logoped monitoruje progresi pacienta v čase a případně může i vzdáleně upravovat tento terapeutický plán bez nutnosti návštěvy pacienta a ambulance. Další významná oblast, kde umělá inteligence může pomáhat, je, jak už jsem zmínil na začátku této přednášky, snižování administrativní zátěže. Tady má umělá inteligence opravdu významnou úlohu a může velmi významně ušetřit čas logopeda.
Budu toto demonstrovat na opět vyšetření dysartrie. Konkrétně ukážu, kde vlastně umělá inteligence výrazně šetří čas. Jedná se o generování zprávy z vyšetření. Vypadá to asi nějak takto. Takže tady máme nějaký profil pacienta, kde máme anamnézu, demografické údaje. Takto nějak vypadá dysartrický profil pacienta. Jedná se teda už o stav, kdy logoped pacienta vyšetřil, v tomto případě plnou verzi testu 3F. On zadal jednotlivé skóry právě do aplikace. No a v momentě, kdy už máme skóry v aplikaci, tak jedním kliknutím můžeme vygenerovat poměrně komplexní zprávu, hezky strukturovanou. Není potřeba cokoliv dalšího psát. Výrazně tady šetříme čas. Samozřejmě s ohledem na nějakou zkušenost logopeda tady můžeme šetřit v rozsahu 10 až 25 minut poměrně mravenčí práce. Takže takhle nějak vypadá vygenerovaná zpráva, no a tu si nakonec může logoped pouze skopírovat do schránky a vložit například do nějakého vlastního informačního systému, případně do nějakého Wordu, dokumentu, vytisknout a založit. Takže to byl takový přehled několika aplikací umělé inteligence v oblasti klinické logopedie. Já bych tady rád zdůraznil, že AI v žádném případě nenahrazuje logopedy, ale naopak AI dělá jejich práci efektivní a zároveň dělá pacientům terapii dostupnější. Nutno možná ještě zmínit to, že AI v klinické logopedii podléhá regulacím, je tedy nutné řešit její bezpečnost, spolehlivost, transparentnost. Není možné používat necertifikovanou umělou inteligenci, nebo by to mohlo způsobit případně nějaké problémy. Na základě posledních průzkumů bylo zjištěno, že téměř 70% nemocnic v České republice již využívá nebo nějakým způsobem testuje umělou inteligenci. Klinická logopedie je zatím na chvostu. Je to mimo jiné způsobené i tím, že její šíření brzdí jazykové adaptace, protože většina těchto modelů je závislá na konkrétním jazyku. Nicméně, jak jste měli pravděpodobně sami možnost vidět, umělá inteligence má v oblasti klinické logopedie velmi vysoký potenciál a můžeme se v nejbližší době těšit její velké oblibě. Tak, to už je za mě vše. Já vám moc děkuji za pozornost.